Chystá se první etapa rekonstrukce silnice třetí třídy číslo 35847 z České Třebové ve směru do obce Semanín. Úpravou má projít úsek od takzvaně tří mostů po odbočku k logistickému terminálu. Nejedná se pouze o povrchové úpravy, ale skutečně o zpevnění celé konstrukce komunikace silnice třetí třídy na Semanín. Tak čítá částku po vysoutěžení 57,5 milionů korun, původní předpoklady byly částka 67 milionů. Stavba by měla být dokončena do 15. října letošního roku. Obnova je naplánována i pro další komunikace. Po ukončení celého projektu bude pokračovat výsprava takzvaných objízdných tras, a to je tedy pokračování právě od logistického terminálu až po obec Semanín a následně směrem na Opatov. K posunu došlo také v termínu realizace druhé etapy stavby. Ta se týká části od křižovatky se silnicí 1/14 po konec komunikace takzvaně pod třemi mosty. V tomto úseku je nutná součinnost několika subjektů. Koordinátorem akce je správa a údržba silnic Pardubického kraje. My jsme oslovili Státní fond dopravní infrastruktury a přímo ministra dopravy se žádostí o poskytnutí finančních prostředků na připojení multimodálního terminálu na silnice vyšších tříd. Podpora napojování multimodálních terminálů na nadřazenou silniční infrastrukturu je v souladu s cíly dopravní politiky České republiky. Dovoluji si vás vyzvat k přípravě prvotní verze materiálu. Pokud budou následná jednání úspěšná, mohly by být práce zahájeny v březnu roku 2016. Konečně se bavíme o reálném termínu zahájení stavby a hlavně zprůjezdnění těch tunelů tak, aby sloužily nejenom budoucí průmyslové zóně, ale aby sloužily i obcím, který se turima potřebují dostat do města. Na tuto akci má navázat výstavba kruhového objezdu, jímž bude nahrazena křižovatka před zmiňovanými mosty. František Kusí, OIK TV. Na Andrlově Chlumu v Ústí nad Orlicí proběhl osmý ročník závodu v hasičském sportu TFA, tedy Toughest Firefighter Alive. To se dá volně přeložit jako nejtvrdší hasič přežívá. To spočívá tak, jak v loňském roce v tom, že dostanou hadice, zbalejí hadice, táhnou figurinu, projíždějí, procházejí tunelem, překonávají tu bariéru a potom jako poslední je výstup na rozhlednu. Mezi hasiči závodila také jedna žena, Pavlína Havlenová, působící ve sboru dobrovolných hasičů Vladislav. No, je to spíš závod pro chlapy než pro žensky. Chtěla jsem to zkusit, protože jsem ještě nebyla nikdy na závodu českého poháru, kde by nebyly úlevy pro žensky. Celkově se závodu zúčastnilo necelých 60 dobrovolných i profesionálních hasičů. Je neuvěřitelně fyzicky náročný a proto je potřeba ocenit všechny, kteří se přihlásí. Nejrychlejším závodníkem se stal Lukáš Novák z hasičského záchranného sboru Praha s časem 263 sekund. Obhájil tak vítězství z loňského roku. Na druhé pozici se umístil Pavel Kubín z Královéhradeckého kraje. Oproti vítězi ztratil necelých 20 sekund. Veronika Polášková, OIK TV. V kulturním centru Česká Třebová proběhla vernisáž výtvarné skupiny Maximilián. Slavnostního úvodu se ujal ředitel kulturního centra Josef Kopecký. Svůj projev pojal originálním způsobem. Tak dovolte, já jsem tak nadal popřát Maximilián, respektive Maximiliánka, aby si jim práce dařila, aby mi zůstali. Maximilián funguje už 13 let a tato výstava je v pořadí 11. Tématem bylo čtveroročních dob a kopie slavných uměleckých děl. Máme tady malby olejem, temperou, křídou, máme tady i nějaké sošky i fotografie. Vystavovala tady i paní Demelová, z jejich děl můžeme jmenovat ptáčkoviny nebo čtveroročních nálad. Vzhledem k tomu, že to je olej a dlouho to schne, tak to trvalo jako dlouho. Mnohokrát jsem to předělávala a nakonec jsem to udělala, protože mě je jako příjemnější pastel, nakonec jsem to udělala pastelem. Alice Formánková pro tuto výstavu vytvořila kopii Michelangelovy fresky. Aby to nebylo úplně obyčejná jenom kopie, tak jsem ještě použila v podstatě staření, by se dalo říct, z toho obrazu, kdy jsem ho přetřela a ještě potom strhla zpátky ten vrchní část, takže jakoby vystupuje spoza nějaké omítky.
Prohlédnout si můžete také vítězný návrh na logo filatelistické výstavy v loňském roce. Logo samotné bylo použité ještě na příležitostný razítko a ještě i bylo zařazený do ankety o nejkrásnější razítko roku 2014. Marie Hladilová se prezentuje s dílem nazvaným Mezi světy. Inspirací jí byla rozbitá kytara, kterou našla na ohništi. Jsou to dva světy, které jsou tady nyní a ten jeden svět zaniká. Vlastně i ta bárka už je zničená a pluje do jiného světa a je na tom rozhraní. Výstava výtvarné skupiny Maximilián potrvá v kulturním centru do 10. května. Veronika Polášková, OIKTV. Na plaveckém bazénu v České Třebové proběhl 29. ročník ceny Třebovské lokomotivy. Závodu se zúčastnili necelé 300 plavců z více jak 20 oddílů. Plave se tradičně král, znak, prsa, delfín a polohovka a znakový soutěže se plavou právě jak memoriál pana doktora Eisenbarta. Jednou z nadějných plavkyní Českotřebovského klubu je Natálie Stránská, která se zúčastnila závodu v plavání znaku, prsou a polohovky na 100 metrů. Jo, bylo to docela dobrý, ale jsem trochu pomalejc, než jsem chtěla. V hojném zastoupení přijeli reprezentanti brněnského klubu Kometa. Já hlavně chci, aby si udělali svoje osobní rekordy. Pokud vyhrají nějakou medaili, tak to bude jenom dobře. V jedné z mnoha rozplaveb doplaval do cíle jako první Dominik Jožák z klubu SC PAP z Pardubic. Polohovka mi jde a mám ji rád. Trénoval jsem hodně. 6x až 5x týdně. Plavci domácího klubu Lokomotiva vybojovali v závodu 4 vítězství. V různých kategoriích vyhráli Nela Hýblová, Denis Hýbl, Eliška Štichajerová a Adam Wagner. Veronika Polášková, OIKTV.